This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidi. Vítám vás zpět BiohazardJoker.cz a máme tu opět, já se musím takhle nějak uvelebit při tom, máme tu opět další hru všemi mastmi mazanou, mnou slibovanou hororovku, kterou jste si vyhlasovali, Alien Isolation. No není to krásné, je to krásné. A jo, já mám hodiny tamhle, já už jsem hledal svůj mobil. Pardon, já jsem trošku připitej takovým vínem, malinko, úplně decentně, neznatelně lahví vína jsem připit. A jdeme dělat intro k této hře. Jsem připit, protože je 23:20 a nejde dělat střízlivej hru, jako v těchto nočních hodinách. Opravdu, jenom stručně jsem si tu napsal pár bodů. Jsem sice opitý, ale tohle jsem viděl, jako jak to tam probliklo strašidelně. Klídek zase, jo, klídek. Je tu pár bodů, na které musím opět na úvod říct. Alien Isolation. Je to hra, je to takovej survival horror, je to takovej víc survival horror než třeba Amnézie. Co se týče Amnézie, nebo třeba Penumbry, jsou to survival horory, ale jako můžete se tam jenom málo bránit. Co se týče Alien Isolation, tak ten se spíš podobá jako nějakému survival hororu, jakože se tam opravdu bráníte monstrum. Takovej, připadá mi to jako z těch do Resident Evilu, akorát, že to je z první osoby. Takže tak. Vyšlo to na všem, úplně na všem, co si vzpomenete, jo, na PC, na PlayStationu 3, na PlayStationu 4, na Xboxu 360, na Xboxu One, na Linuxu, na OS X, čili na jabkách. Máte to úplně prostě všichni a já koukám, že by opravdu ta hlava mi dneska svítí, já jsem se aspoň měl osprchovat. Tradiční tragédie se mnou. Vývojáři jsou Creative Assembly a vydavatel je Sega. Jde o návaznost, co se týče děje, taky je to návaznost na film Vetřelec 1, kdy hrajeme za Amandu Ripleyovou, dceru Ellen Ripleyové, staré známé z vetřelčích filmů. A jelikož je název dost vypovídající a jelikož jste asi viděli nebo víte, o čem je Alien, čili Vetřelec, tak připomínu, ani není jako co spoilovat, jo, že tu bude prostě zrůda, která na nás bude nahánět. Ano, je to sci-fi, takže se s tím smíř. Hraju to na PC s kamerou, typická hororovka, možná bych mohl zhasnout tuhletu zářivku, která mi tu bude svítit do ksichtu, jenže to mě potom neuvidíte na té kameře, takže ono jde o to, jako někdo mi zase budete psát, no jo, ty to hraješ se světlem, to není žádný horor, že jo, ale pro mě to bude horor i tak, jestli budu každý díl hrát nadsamranej, no tak to potěš pánbu, to si nechám líbit opravdu. Jdeme na to. Připijím do nového roku ještě jednou, jsem už teď připijel do 2019 videa, který jsem nakonec vydal, potom ještě do Konana, začal jsem natáčet Ona na Konana, že jo, let's play, takže jdeme ještě na Alien, abych dodržel taky nějak ten slib, který jsem vám dal. Alien Isolation, tady máte potom nějaký mod jako postradatelná posádka, to je zpátky na Nostromo, by se vracíte, takže to jakoby hrajete kus filmu Vetřelce 1. Poslední přeživší to je, když už zdrháte s Ripleyovou Ellen. Přeživší to už je jenom takovej, to už jsem ani nehrál. Ale možná jako když dokončíme normální příběh Alien Isolation, tak se potom možná podíváme na ty mody, jestli budete hodný a budete dávat lajky a budete psát nějaký hezký komentáře, možná se na nějaký mody podíváme. Ale teď už Alien Isolation, budeme úplně izolovaný od všech, zahájit hru, pokračovat, nechci pokračovat, sice mám zahájenou hru, ale chci zahájit hru novou. No to je hezký tohleto, a i u menu Difnovic, to je úplně nováček, že jo, takže to tam akorát není překladu toho. Nízká, střední, vysoká, nelítostná, jo, máš jeden život, smrt je nekonečná. Jo, smrt je konečná. Jo, to je jakože v tom, jako třeba v tom, v Outlastu, ne, jakože i když jednou umřete, prostě kdekoliv ve hře, tak prostě je game over na furt, takže musíte zahrát znovu novou hru. Tak to nechci, já chci prostě nějakou střední. Pořád výzva, ale dá se přežít, je možno je to. A co je tohleto, no to fakt jako nováček nebudu. Ano, já vím, že ztratím veškerá doporučení, teda postup. Co je tohleto, jo, to si volíme gamu, takže to tam není vidět, tak to dám takhle na zhruba neviditelno, enter potvrdit, konečně se napiju.
A teď musím držet hubu, protože budou ukázky a musím vás to nechat vychutnat. Vy mě zase zhejtíte, že budu mluvit do ukázek, až budou ty postavy kecat, ale who cares. Jo, sorry, že ty ukázky pojedou na nějakých jako jenom asi 10 FPS nebo kolik, ale za to já nemůžu, not my fault. Já dneska natočím tak jeden díl, potom půjdu ještě na ten jeden díl Konana a potom půjdu chrápat úplně ožralý. Ach. Známe. Lambert. Parker. Brett. Ash. Ash. Pojď trošku do toho dupni trošku Ellen. Tohle hrála si Ellen Ripleyová z původního Vetřelce, že jo, na konci. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Nevím, kam si dát sklenku, opravdu nevím. Last survivor of the Nostromo. Signing off. Tamhle vlastně vidím, kolik natáčím už jenom na tom Audacity, že jo, se mi natáčí tamhle ta časomíra. To je parádní, ono na jednu stranu je dobrý natáčet prostě hry ve okně, že si můžete prostě takhle ukázat na Audacity, jestli se vám nahrává v pohodě. To opravdu oceňuju, na tom nahrávání ve okně, jinak se mi to jako hnusí. Rád bych měl full screen pěkně. Tomáš dobrý. Stáhnul se vám tam české titulky na poslední chvíli, málem to bylo anglicky. Až tak jsem dobrý. A commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the. Tyjo, vy se hodně potíte, co tam jsou všichni prostě steklí tím potem. Dokonce i tenhle ten cápek, který je robot. Ani nevím, jestli v prvním partu vůbec narazíme na Vetřelce, já to hodlám hrát tak 30 minut, teď už máme úvod jako nějakých 10 minut, teď ještě než se dostaneme na tu Anesidoru, tak to bude dalších jako 5-6 minut i s ukázkama, než něco se tam stane, než narazíme na Axla, tak to bude prostě dalších 10 minut, tak to asi dneska asi u Vetřelce neuvidíte, prepáč, je pan velkomožný. Me and another exec, and you, if you're willing. No, we're just going to repeat. Ripley, to nesmím chybět. When this job came across my desk, I read the case history. Jsou hrozně spocený ty lidi v tom vesmíru, prostě jak z nich teče, bude konstantně ten pot, prostě hektolitry, takový čurky potu. Been clear to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you. Ano, a to je celkový to téma, jakože Samuels pro vás chce prostě nějaký closure, nějaký uzavření tohohle toho příběhu, abyste věděli, co se stalo s vaší matkou. No, další ukázka. Ne, dneska určitě Vetřelce neuvidíme, jako v tomhle partu, zapomeňte. To bych musel přeskakovat ukázky, což nedělám. Jo, teď ani to nejde přeskočit, koukám to zrovna tohleto. O, nekoukejte. Polonahá žena. No, i když v některých hrách je to horší. Tak, já vím, jak se pohybuju, nepotřebuju tutoriál, tady rozhodím žabky, že jo, po všech čertech, nepotřebuju, kdo potřebuje boty, haha, jsem já nějaký snad Neiman tady, že bych potřeboval boty, ne, ani náhodou. Tak, přihlásíme se tady tou super kartou z Nintendo, Nintendo Entertainment System, prozkoumej Torrens, jak je mapa, tapkem? Jo, tapkem. Tak, prozkoumáme Torrens, ak enek sa páči, pánek sa páči. A ten feel z toho Vetřelce 1, jak tu máte tyhle ty komory, jako kryo spánkový, oblej se použít. No tak to zase zasunem, že jo.
No ještě, když tu budu dělat tyhle ty píčoviny, tak to už kor dneska, jako nepůjdeme za vetřelcem. To se s ním určitě dneska neschledáme. Jak je sebrat vše Erkem, já už jsem to delší dobu nehrál, ale mám to teď nahraný, takže bychom mohli jako nějak... No tak to zase otevřeme, že jo, budeme plejtvat tady energii, nevadí. Padáme do prdele. Super, máme super atletický štíhlý nohy. Co je tady, můžeme už vlízt do nějaký skřínky, ne, tady se ještě nemůžeme krejt. Co pak máš tady, použít terminál, já vám to budu nechávat přečíst, ale budu to jenom proklikávat, protože je to česky, tak to ani nebudu číst. Jen se mi po tobě stískalo, to máš dobrý, no, tak vypadni odsud. Myslím, že page up, page down je rychlejší pro zkoumávání, tak to všechno seberem tady, všechno to vylútíme tady. Naši vlastní loď, naši vlastní kajutu, no, prázdné, to uvidíte hodně často, prázdné. Tak, co pak je to? Plyn? Jak židí v koncentráku? Ne, to je sprcha, to je opravdová sprcha tohle, tady na vás nepustí. Cyklon B. Já teď přemýšlím, jako jestli, jak jsem opilý, že bych neměl dělat jako tyhle ty joky, protože jako YouTube, najednou mě někdo na YouTube nahlásí, jo, že dělám jako špatný joky na tom, na do videí, jo, a najednou budu mít nějaký problémy, ani nebudu vědět jak. Já radši nebudu dělat jako tyhle ty jako divný joky, jako je to černý humor, ale no, radši to nebudu dělat. Připijem na to, že už nepadne v tomhletom let's play ani jeden takovejhle blbej joke. Tak, co pak použijem? No super, tak to se nám jako zhaslo před očima. Aha. Jo, tak to je naše posádka. Crew Roaster. Verlaine, to je kapitán. Connor je druhý kapitán, asi Samuels, to je robot, že jo. Taylor, to je ta jako nějaká ta právnička nebo co. A Ripleyová, my jsme takovej technik jenom. No my se můžeme, jo ne, to je obléknout, já myslím, že už se můžeme schovat i na naší vlastní lodi. No dobrý, už jsme oblečený, super. Tak, už máme polobotky. Do čeho to tu kopu, do nějakých plastových kelímků, hele. Ty vole, zahrajeme si hakisak. Hakisak. Svůj postup můžeš ukládat v těchto terminálech, no. Ty jsou pěkně zasraný, tyhle ty terminály, sledujte, jak dlouho to trvá, to uložení. No, většinou se mi stane, že mě vetřelec potom co tady zmáčknu, ano, tak mě vetřelec většinou kuchne do zad bocasem. To známe, tyhle ty rychlo uložení, že jo, to známe. Tak, pálíme vocu do prdele, kamže to jdeme, teď musíme doleva, pak to musíme vyrubat, já to tu všechno proskoumám. Máme jít jakoby, promluv si s Taylorovou, ale já to tu trošku budu ještě to, promluv si se Samuelsem, tak já to tu trošku ještě budu protahovat, takže jdeme doleva. A jdeme rovně, pokud vím, ano, rovně, pokecáme se Samuelsem, jako teď je takový spoiler alert, on se Samuels nezdá, ale on je to robot a on je to takový jako dobrý robot, na rozdíl od Ashe ve Vetřelci 1 je Samuels opravdu prostě good guy a celý příběh Vetřelce Isolation jsem ho měl rád. Stejný model jako co, jako Nostromo? Ano? Výborně, tak jsme se k tomu dostali, takže stejný model jako Nostromo, model, na kterým byla naše matka. Tedy ne moje matka, ale co použít tady, co to je tady použít? Jo, to je nějaká tady jako medikální, o, to mě skřípne, ne? No je dobrý, ono mě to odsunulo jenom. Jasný, to tady dali Kejna, že jo, ve filmu, tady dali Kejna na to nosítko a dali ho do toho hyperspánku, nebo co to je. Dobrý, takže pálíme do killu, tady už nic nepotřebujeme, já nahrávám už hezkých 15 minut, to je opravdu výživný. Kam jdeme teď, tady nic není, tady jdeme doprava, promluvíme se Samuels, ne, s Taylorovou. Já na to furt zapomínám, jako kdo je kdo. Já jednou řeknu Samuelsová, jednou Taylor, že to mi to v obráceně. Čus, Taylorová. Taylor, good morning. Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Promiňte, paní negativistko, já jsem jenom chtěl říct, jako, že je to fajn být tady s váma všema živej. Za chvilku nebudeme až tak živí, jak by si zmyslela, ale ne, tady musí být někdo prostě negativní přes celý ten příběh, že jo. Určitě není dobré ráno, že jo. Drž už hubu, já jdu pryč od tebe, ty negativní jak ty vole, neutron je neutrální. Co je negativní? Elektron.
Negativní jak elektron. Promluv s Taylorovou, no to je super. A já musím na můstek, ale to musím zpátky. No to je támhle. Ach jo, vrací se starý dobrý krkání. Hele, já bych to docela rád jako ušel na můstek, jo, tak pohni prdelí. Promluv s Taylorovou, úkol splněn. No to bych řekl, konečně mi odemkni tady. Tak, pojď na to holka, rovnou si tady přešti papíry. Jedy, budeme zase tady u té milvky čekat, jako než nám řekne, aby jsme se koukli do svých papírů. Pěkný flanelový svetr, paní. Dělej, ty seš tady, ještě Samuel se někde fláká. No už by mohl trošku přidat plyn, synku, jako trošku plyn na to, že seš android, tak... co to bylo, jako si chrání své ramena. A teď ho setře. Tak je spocená prostě, jak Emil Zátopek, prostě tady jsou všichni lejou pot, jako v jednom proudu. Tady máme ještě nějakýho random guye, který potom bez tak umře. To je prostě úplně random guy, ten ani nevíme, jak se jmenuje. On tam byl na té tabuli taky. Ten vypadá jak doktor Watson z toho, ze seriálu Sherlock. Já nevím, jak se jmenuje ten herec. Víte ne, který ho myslím. Vezmi si své dokument, no konečně si dokušnila, já si tu můžu vzít papír. Kterým si akorát tak vytřu prdel, no, tady bude dalších 20 ukázek. Ne, 17. minuta, ne, dneska určitě nevidíme vetřelce, jako s tím se rozlučte, dámy a páni. Looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that. This is a commercial vessel, Torrens out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol traffic control. We're carrying three passengers on the way to Tony Bond. You're holding the Nostromo flight recorder unit. Mám tamhle někde tu půl litr s vodou ještě, ale mě to je tak daleko, prostě to je tamhle za mnou úplně. Já bych potřeboval být natahovací jako Mr. Fantastic nebo jako Elastička z Incredibles, prostě. Hello, Marshall? A pane Marshall, co se děje? Takový malý polní maršálek. A EIOU. Výživná zpráva, to ano. The station's comm seemed pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Všichni prostě úplně spocený, ne? Z nich leje prostě ty čůrky těch potů. To je hrozný. To ani ve vetřelci 1 nebylo. Jak říkám, z tohohle budu nahrávat tak 30 minut, záleží, kdy budeme mít nějaké úložiště, tak ale tady ze začátku jsou úložiště docela často, takže tam není problém, ale záleží na těch úložištích potom v budoucnu, takže dneska udělám tak 30 minut a potom jdu ještě na Conan Exiles. No, hoďte se do toho otevřeného vesmíru. Já nevím, já myslím, že tohle bych prostě jako No a bum, samozřejmě musí něco do sraček jak v Mafii, že jo. Tyjo, to je šílený, tam jedu s jakýma vesmírnýma nákupníma vozíkama. Shit. Bych nemohl být astronaut, já bych prostě měl prostě jako fobii z toho, že bych jako odletěl s tím vesmírným oblekem a že už by mě nikdo nenašel, jako. Ta od toho neměla daleko, jo, teď. Kdyby se nezachytla toho ocelovýho lana, tak... No, připlav tam to, víš, jo. Teď umělou gravitaci spustíš, že jo, a najednou bum, a seš na rypáku a nevíš jak.
Dobrý. Takže jsme na N a Nesidoře, nebo jak se to jmenuje, nebo já jsem teď úplně ztratil notu. Co je Torrens? Torrens je to ta loď, na který jsme byli, ne? A Nesidora je tohleto. Ne, počkej, ne, Torrens je to, kde jsme, ne? Já nevím, tomu po mně chcete moc, já už si nemám ani čím připít, takže... Jako to po mně chcete moc. Ne, teď jsme na Torrensu. To je profesionalita. Já nevím ani kde jsme, na jaký jsme teď lodi vůbec. Ne, Anesidora byla myslím ta, ze který byl ten chlápek, co našel ty vetřelce. My jsme přišli... nevím z čeho. Tyve, já jsem úplně zmatený. Já nevím, co je, já nevím ani co je za den, tady se převlíkneme, normálně sundáme ze sebe ten smoking. 22 minut. Dneska se s vetřelcem rozlučte, dneska neuvidíte vašeho odsasatého dvojzubého přítele, to ne. Já vím, už se mi to jednou cpal, že můžu ukládat postup. Ale ještě hrajeme dál, ještě máme hezkých 8 minut, jako to se nebojte, jakože nebudu to utínat jako nějak extra dřív. 8 minut, to už radši budu kousek přetahovat, než ne. Tak, vyšpasírujem to tu, teď vím, že nás ještě nic nečeká. Nehraju to, jenom pokud jste to nepoznali ještě z mých mluvy, nehraju to blind, jo. Není to blind let's play, takže nemusíte mít strach, že nevím kam jít. Možná se občas ztratím, ale většinou budu vědět kam jít a kde budou nějaký nepřátelé. Samozřejmě tady jumpscare. Jdi do prdele, tam nemůžu teda. A já tu musím teda kudy. Počkej, tady se mi zdála nějaká větračka. Jo, tady, to je samozřejmě, ano. Když se vám zablokuje jedna cesta, najděte si druhou. Tak, tady starodávné osvětlení, jako v pravěku, teď nám to ještě zhaslo. My nemáme ještě ani žádný ty světlice, ne? Římský svíce bychom tu potřebovali. No, ještě kolečko mi nic nedělá. Jo, dobrý, vylejzáme. Za ohněm. Drahý bože, děkujeme ti za tuto hojnost ohně. Tak, co pak nás čeká tady? Už mi začínají tlačit sluchátka, jak je mám špatně nasazený na hlavě. Si je musím trošku dát, trošku, ono ironický je, že když si je dáte trošku těsnit k hlavě, tak vás méně ta hlava tlačí. Vyřazení z provozu, page out, page down, to je rychlejší. Přečtěte si, jestli chcete, kvéčko, si ještě pamatuju. Dobrý. Tak, co je tady pojivo? To nesmíme přehlížet tyhle ty věci, i když ke konci hry toho budeme mít i na tu normální obtížnost jako hodně. Fakt hodně těch předmětů, to jsem si to možná mohl dát na tu druhou nejtěžší, ano, samozřejmě. Holy fucking shit, už se propadáme do temnot. Oh. Je to opravdu těžký život Ellen, teda Ellen. Amandy Ripleyové, že ano. Teď jsme se propadli někam úplně do hoven, kam jsme nechtěli. Cože? Počkej, co? On si nad náma zavřel strop, nebo co? Kam se to propadli? Jsme padali dolů, ne? Nad náma ale není nic. VFT? Co to je za Silent Hill? Dobře, tak světlici mi dej, díky. Proč to hejbalo? Jo, kvéčkem se otevírá inventář, já jsem zapomněl. Tak si ho stiskem R-kem aktivuješ, teď se nám rozpálí pořádně doběla světlice. Pořádně jako dan nekonečný, to tu rozjedeme s těma ananasovýma třaskavinama. Co to je? Someone you always know, Working Joe. To je nejhorší, to je nejvíc creepy hláška tady v té hře. You always know, Working Joe. To říkají ty pracující Joeové. To jsou ty roboti, co jsou tady. Creepy as fact, o to ano, to musím uznat. Tak, tohle to budeme vždycky lootit, tyhle ty bedny, tady něco bylo? Co to bylo? Nevím, nějaká známka psí. Dobrý, tady to vyšpacírujem, kam? Tady musíme nahoru? Kam to tu? Nevidím ani prdel, jako přes tu světlici. Jsme ani sem nemuseli, že ne? My jsme měli jít bez tak někam sem. No jo, my jsme měli jít někam sem. Ježišmarja, my jsme měli pustit totok. Ježišmarja.
Jo, takovýhle zákysy budou, no, jakože budu vědět, jakože něco mi bude probleskávat jako jakový jiskry hlavou, jako kudy mám jít, ale nebudu vědět úplně. Kudy má je to teď? Tudy má asi ne, tudy jsme přišli. Nějaký kód, nebo co, 2137? Je to možný? 2137, budu si to pamatovat. 2137. A teď musíme opustit světlici. No. To je debilní tohle, to, že musíte vždycky, když lezete po žebříku nebo někam skočit, tak musíte opustit světlici. Jako proč? To ji neudrží jako v jedné ruce, zatímco šplhá. Tady spustíme nějaký beaty do ucha. A nebo taky ne. Jo, ono tam už něco bylo, já jsem to vypnul. Aha. Dobrý. Tak, tady máme pojivo, nebo senzor, nebo tenzor, nebo co to bylo. Jak taková připosraná, já bych byl taky jako no na jejím místě, ale jak už to znám tu hru, tak vůbec nejsem, že jo, ale prostě Amanda. Halo? Je tu někdo? Excuse me? Je tu někdo? Jo, tady si můžeme brát mapu. Teď když jsme sebrali vždycky tyhle ty svítící monitory, dva, když jsou vedle sebe, tak sebereme mapu. Teď se nám otevřela jakoby tady to, tohle bychom myslím neviděli, kdybychom to nesebrali. To bychom viděli jenom tady nějak tu chodbu. Maximálně. Tak, uložiště. 27 minut. Asi to dotáhneme ještě k dalšímu saveovacímu bodu. Já to tady použiju, tuto věc. Uvidíme, kam nás to zavede. Nastartuj ten generátor. Generátor od generály. 2000 KJVS generátor. Tak, použij terminátor. Přesunula jsem naší skrýž. Tenhle kód si musím pamatovat. 0340. OK. 0340. 0340. Teď ještě, abychom našli tu správnou skřínku, ke který to patří, že jo? 0340. Vyprout energii. To vám dám přehrát. To nevím, co bylo tohle to vybrat. 0340. 0340. Není to nahoru tady k nějaký skřínce? To bude bez tak tady nějaký skřínce. 0340, já to tu uložím. 28 minut. Asi bych to tu utnul, no já nevím, kdy bude další save point. Tak to už je jenom minuta. 28.44, to už je jenom kousek, takže já bych to tu asi utnul, dobří lidé. A ve Třelce si prostě jako na to se kouknete až příště. Hele, sorry, jako... Já chci ještě teď nahrávat Konana Onana, takže je Conan Exiles. Čímž pádem v tomto pádu se s vámi loučím, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, víte, co máte dělat, jako klasický postobírky babici, je to jednoduchý, rychlý, levný, dávejte lajky, pokud se vám líbilo, pokud se vám líbí veškerá moje tvorba, dejte odběr, koukněte na moji facebookovou stránku, sdílejte mě, komentujte toto video a další videa a vůbec, mějte se fanfárově, prozatím papa, dobrou noc a pozdravujte. Makaroni. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.